Vítejte u další epizody psychologického podcastu. Tento díl byl natočen na Karlínském dni pro duševní zdraví. Já vás tady vítám, děkuji, že jste přijal pozvání do psychologického podcastu a jsem na Karlínský den pro duševní zdraví. A my se tady budeme spolu dneska bavit o smutku a o truchlení. Já moc děkuji za to, že jsem přijít mohl a za pozvání a taky děkuji za kafe. Děkuji za kafe. Vy máte na svém banneru, protože tamhle máte stánek, vaše poradna Wigwam, tam má stánek, a je tam napsáno, když truchlíte, můžete plakat, vztekat se, být smutní, anebo taky ne. Co tím chcete říct? No, já teda doufám, že si to dobře vybavím, když jsme se o tom bavili, co vlastně na ten banner umístit, když ta nabídka přišla, že si ho můžeme vytvořit. Obecně jsme si chtěli jako ukázat to, že to truchlení je opravdu jako různorodý a že vlastně nemusí úplně obsahovat nějaký jako převeliký emoce, které jsou přítomné po dlouhou dobu od úmrtí toho blízkého člověka. Takže to byla nějaká taková jako hlavní linka, kterou já si pamatuju, že jsme tam chtěli nějak tímhle způsobem dostat, že na to není vlastně nějaký úplně předpis, byť to tak 100% neplatí, protože ono u toho truchlení jako za každou větou, kterou o něm řeknete, tak můžete navázat ale a pokračovat nějakou jako jinou variantou. Jo. Takže zhruba to. Díky. Možná vlastně ještě jsem chtěla, nebo bych se vrátila k té poradně. Co je to vlastně za poradnu? Co nabízíte lidem? Protože ne každý to zná. Myslím, že takový jako, že se ty služby dají rozdělit do takových třech balíčků. Jeden z nich je taková nějaká podpůrná poradenská pomoc pro školy ve chvíli, kdy tam dojde k úmrtí nebo ve chvíli, kdy někomu z těch studentů, studentek, žáků, žákyň umře někdo blízký. Pak máme vlastně terapeuticky zaměřené služby, které jsou pro děti nebo rodiny s dětma, které zažívají truchlení, a pak máme krátkodobě orientované služby, které probíhají z pravidla po telefonu, takže jsou vlastně omezený tou jako dovedností po tom telefonu tu službu přijímat, a tam to je zaměřené na nějaký, jako nějakou krátkodobou podporu v té akutní fázi, řekněme. Vy se vlastně věnujete tématu, který je ve společnosti hrozně tabuizovaný, a to je smrt, protože když se máme s někým bavit o smrti, tak většinou se tomu snažíme vyhýbat, málo kdy se nám podaří to pojmenovávat správně. Proč si myslíte, že to tak je? No, existuje na to jedna taková teorie sociologická, já si určitě si nevybavím, kdo jí má jako na svědomí v uvozovkách. Ale ta vlastně předpokládá, že před těma zhruba 100 a víc lety, když se začalo měnit to ekonomické zřízení a bylo potřeba vlastně přesvědčit ty lidi o tom, že má smysl jako makat a vydělávat a něco jako alá potom později ten americký sen, tak se do toho vlastně ta smrt jako nehodila, protože by tím bylo úplně jasně řečený, že to má svý meze, jo? Že ten růst jako vlastně není nekonečný. A to je jedno z takových možných vysvětlení, proč tomu tak je. S tím, že tady to jako nemluvení vlastně o tom úmrtí, tak v Anglii na západě hodně potom ovlivnilo, tuším, v druhé polovině 70. let hospicový hnutí, který to vneslo do toho veřejného prostoru. Tady u nás potom jakoby po revoluci až a teďka ten covid, kde ty tabulky o tom, kolik lidí a jaká je úmrtnost, tak byly vlastně jako i mrvére přítomný. Existenciální teorie, psychologický, psychoterapeutický, by to asi spojovali s nějak jako s předpokladem, že je to jedna z takových základních našich úzkostí, úplně nejzásadnějších, to, že vlastně jako jednou zemřem a že si k tomu jako stavíme nějaký obrany, aby jsme se toho tématu jako nedotkli nějak úplně moc, nebo aby jsme s ním mohli dobře fungovat. Jo. Tak jestli to je jako kombinace obou dvou, nebo jestli je v tom něco dalšího ještě. Jak vlastně může to truchlení vypadat? A ještě bych se zastavila u těch emocí. Možná pro někoho může být obtížný rozlišit mezi smutkem a truchlením. Tak k tomu smutku a k tomu truchlení, ono je to těžko rozlišitelný, a i proto, že vlastně ten smutek je
já jsem se na to teďka ještě koukal, radějíc, jak jsme se o tom bavili, no. Tak je obecně vlastně reakce na nějakou událost, která nás nepříznivě ovlivní, což může být i to úmrtí blízké osoby. To truchlení se zpravidla spojuje, nebo v té naší práci určitě ve Wigwamu je spojený s reakcí na úmrtí blízké osoby, ale je ten termín používaný i pro nějaký další významnější ztráty, takže se můžeme potkat s tím, že se mluví o truchlení třeba, když člověk po dlouhý době přijde o práci, nebo když se mu jako nějak zásadně změní životní perspektiva, nějakou jinou událostí, která nemusí být spojená se smrtí, takže vlastně by se dalo říct, že to truchlení je jako reakce na nějakou ztrátu, která má pro nás nějaký závažný charakter. A co je teda pro to truchlení specifický? Jestli něco je teda? Jestli něco je, no. V současné době se mluví o... Já, jako, jestli nevadí, že se vrátím nějak... Jo, určitě, povídejte. Trošku v čase. Vlastně ta současná podoba toho, jak se nad tím truchlením uvažuje, tak je ovlivněná do velké míry taky tím, že vlastně někdy kolem toho roku 1914, jestli si to dobře pamatuju, začal Sigmund Freud psát tu svou publikaci, ve který rozlišil truchlení a depresi. A tam on jako vlastně formuloval to, že to truchlení je reakce na jako vyprázdnění toho světa, že nám tam někdo umře a že člověk je jako postavený před úkol se s tím jako konfrontovat se s tím, že ten člověk tady není fyzicky v tom světě a prožít si ty emoce, které jsou s tím spojený. A v tomhle slova smyslu se vlastně předpokládalo, že existuje něco jako normální truchlení, jak by to mělo obvykle vypadat. A ty práce tehdy v tom psychoanalytickém směru tak na to hodně jako navazovaly. Takže když u někoho bylo třeba popsané to, že ty emoce tam jako nebyly přítomné, tak to bylo vnímané, že to je jako patologie a mluvilo se o tom jako patologickém truchlení, což je termín, který se občas objevuje i dneska v té literatuře. No, ale postupem času se začalo zjišťovat třeba v nějakých jako 60. 70. let, že to není úplně takhle a že ty lidi opravdu jako mají různé podoby toho, co se označuje jako truchlení. A v současné době se vlastně mluví o nějakých prototypických reakcích. Z nichž jedna je takový to jako obvyklý truchlení, kde jsou přítomné jako velké emoce prvních, já nevím, 3 až 6 měsíců. Pak se to nějak tak jako stabilizuje, ty lidi jsou schopní víc jako fungovat a nějak se vracejí do toho jako života, řekněme. Bez toho, aniž by byli, což se... jako je možná blbě řečený, ale je to veliká zkratka, aniž by byli později nějak významně ovlivněný. Jo? Takže můžou zažívat radost, baví je ty věci, mají nějaký smysl v tom životě a nějak jako fungují. A to je jako jedna varianta. Výzkumy se úplně neshodují, jak moc to je zastoupený a ty procenta se pohybují od 30 do 60%, což je strašně velký rozptyl, takže jako nevíme, jo? Jestli to je obvyklý nebo ne. Tak je něco, čemu se říká resilientní truchlení. A tam je to tak, že ty emoce nejsou úplně velikánský po nějakou hodně dlouhou dobu a zas jako velmi zjednodušeně řečeno, ty lidi, kteří prožívají ten zármutek nebo to truchlení, tak se jako rychle vracejí vlastně k nějakému fungování. Jo? A jsou schopní rychle zažívat chvíle, kdy jim je jako dobře třeba. Já když budu mluvit za sebe, tak pro mě jsou to vlastně nejbolestivější emoce, které jsou spojené s truchlením. Já říkám si, nebo teď tak nad tím uvažuji, čím to je, možná je to tím, že ztrácím s tím člověkem i kus sebe. Jestli s tím máte takovou zkušenost z vaší práce, jestli to tak je, nebo s čím to ještě může souviset? Je to určitě jedna z věcí, o kterých, a teďka jenom, když už se dostáváme na tu naši zkušenost jako pracovní, tak bych rád jenom podotknul, že vlastně jako by budu mluvit hodně obecně, protože my fakt považujeme ty příběhy, ze kterýma ty klienti, klientky k nám přicházejí naprosto důvěrný, takže pokud nejsme domluvený a já s někým domluvený nejsem, tak budu hodně jako obecnej. Jo. Je to jedna z věcí, o kterých klienti, klientky mluvějí, že ztrácejí kus sebe s tím blízkým člověkem, který umře. V odborné literatuře je tohle označovaný jako jedna z těch věcí, která jako činí to truchlení jako takzvaně komplikovaným, jako náročnějším, že je delší, že je složitější. A tak tohle to je, pak se ukazuje, nebo zdá se, že to je taky to, jak obecně přemýšlíme o světě, jestli máme ten svět, jestli ho vnímáme jako, že je
jako relativně dobrý místo, ve kterém se jasně dějou blbý věci, ale je nějak jakože plus minus OK, nebo jestli ten svět máme tendenci vnímat jako něco, co je jako nebezpečný obecně. Pak do toho taky vstupuje vlastně to, jak moc to úmrtí odpovídá naší představě o tom, co je v tom světě normální. Čímž zas nechci vůbec snižovat tu jako prožívanou bolest, ten smutek, ale něco jiného opravdu se zdá je, když vlastně se vyrovnáváme s úmrtím, se kterým jakoby počítáme, jo? Třeba když umře jako starší člověk, nebo když si říkáme, že to je prostě normální, že se to jako takhle děje. Neznamená to, že to jako nějak bolí míň, ale je to jiný v tom, že prostě počítáme s tím, že se to stane. A něco jiného je, když zažijem úmrtí, který je náhlý, nečekaný a ještě takový, který by se jakoby podle nás dít nemělo. Jo? Což nechci říct, že stoprocentně, ale typicky úmrtí dětí třeba v hodně malém věku, nějak s tím jako nepočítáme, že by to mělo, není to jako vlastně neodpovídá to té naší představě o světě, tak to v tom hraje roli a těch faktorů tam může být mnohem víc. Ty studie se na to dělaly různorodý, některý fakt jako udělali prostě výčet věcí, který ty respondenti, respondentky zaškrtali, že se vztahují k tomu úmrtí a pak se testovali třeba na přítomnost komplikovaného truchlení a pak se ukazovaly ty rizikové faktory a tak. Jo. Takže blízkost vztahu, třeba ambivalentní vztah, když se jedná o násilnou smrt, tak ale vlastně se vedou takový handrky, jo, jestli tohle je to důležitý, nebo to, jak my se díváme na svět, jaký máme mechanismy zvládání a tak. No. Vy jste tady zmínil tu nečekanou smrt a já bych chtěla jenom říct, že dneska je 10.9. a je to Mezinárodní den prevence sebevražd. Teď nejsem schopna teda přesně říct, jak je oficiálně ten název, ale chtěla jsem na to upozornit. A tak bych se u těch sebevražd na chvilku zastavila, protože věřím tomu, že pozůstalí lidi, který vlastně, kterým takhle se zabil někdo blízký, tak jsou vaši klienti. Co pomáhá tady v tu chvíli? Jaký ještě další emoce se vyskytují? Protože si umím představit, že u někoho to může být hněv, u někoho to může být, nevím, teď mě vlastně nenapadá, co všechno by to mohlo být. Typickým, docela často se objevuje vlastně to, že se lidi potřebují nějak stáhnout k tomu, jak oni uvažují nad svou odpovědností za tu situaci, nad tím, co je obvykle označovaný jako vina, která tam přichází jak z té naší zkušenosti, tak i podle těch výzkumů jako opravdu docela pravidelně, takže tam pak, byť to spektrum té práce je jako různorodý a závisí na tom, jestli je to v té krátkodobí nebo pak v těch terapeutických službách, v té terapeutické podpoře, tak se dá taky jako vlastně poukázat na to, že to toho člověka napadá, není důkaz toho, že tam nějakou tu svoji odpovědnost jako měl. A je to různorodý. Jo. Když bych si toho víc všímal, nebo kdybych neodešel na ten nákup, nebo jo, že jako jakýmakoliv cestama se dá dostat k té vině a k tomu prožitku té viny, to naštvání určitě může být přítomný, může být jako vlastně matoucí trošičku. Občas se potkáváme nějak i s tím, že vlastně když je to nějaká hodně, hodně složitá situace dlouhodobá, tak že někdy ty pozůstalí truchlící zažívají nějaký druh úlevy, protože, a zase omlouvám, že to bude znít asi trošku jako divně, ale nějaká obtíž jakoby vlastně není, jo? Tím, že třeba se nemusí starat o toho dotyčného člověka nebo něco. A to je taky vlastně docela jako divná věc, že jo? Protože by nám jako to mělo být líto a je, a zároveň tam cítíme nějaký kus jako úlevy, že už najednou něco nemusíme a ono je to jako divný. Jo? A obtížně o tom s tím okolím těžko se jako říká, jako, že bych za někým přišel a řekl, mně se vlastně ulevilo, že ten člověk umřel. Jo? Je to jako složitý vlastně to říct. No. Jo, že se za to někteří lidi vlastně i stydí, že něco takového vzniklo, nějaká emoce taková, že se objevila. Jo. Stejně tak třeba jakoby to, že je úplně OK, úplně v pořádku, že zažíváme nějaký chvíle, nebo že pozůstalí zažívají nějaký chvíle jako radosti,
a pak si to zpětně jako vyčítají třeba, že by neměli, nebo že to není úctivý vůči tomu člověku. Takže to spektrum těch prožitků může být opravdu různorodý. Co se taky objevuje, tak jsou vlastně, je to označované jako pseudohalucinace, že toho člověka jako vlastně vidím reálně, nebo slyším, nebo cítím tu jeho přítomnost někde, nebo poznávám v lidech na ulici, který jsou třeba tou figurou podobný, nebo něčím podobný, stylem oblíkání, to taky jako bývá docela dlouho po tom úmrtí. A netýká se to teda jenom sebevražet, nebo zážitku toho, že ten můj blízký spáchá sebevraždu. Chtěla jsem se zeptat, jak souvisí spiritualita s truchlením? Různorodě. Různorodě vlastně se ukazuje, teď budu mluvit hodně z výzkumu, protože u nás je ta situace docela specifická tím kulturním kontextem, ale ukazuje se, že buď může být opravdu takovým jako podpůrným nosným prvkem ta víra, rozhodně se nedá říct, že věřící to mají jednodušší. Jo, to jako neplatí, takhle obecně to rozhodně neplatí, neplatí to ani mezi různýma typama třeba křesťanství, nebo mezi třeba křesťanstvím, židovstvím, islámem. Jako není to prostě tak, že kdo je věřící, to má snadnější, i když je tam vlastně ta vize toho posmrtného života. Ale někdy může být opravdu jakoby podporou vlastně. Můžeme v těch textech duchovních čerpat nějakou sílu v té komunitě, i v té představě, že se jako shledáme s tím člověkem třeba v nějaký podobě existence po smrti potom znovu. Ale může být taky zdrojem vlastně nějakých jako obtíží. Existuje proto termín komplikovaný spirituální truchlení, který jako poukazuje buď na to, že vlastně ten způsob úmrtí není přijatý tou komunitou, což zdá se ještě furt někde je, třeba právě u těch sebevražd. No, že jako je ten člověk, a teď je to ta veliká zkratka a myslím si, že ani teologicky už to jako neplatí, ale že je tam nějak přítomný takový to, jako tak on jako bude věčně někde v tom jako v očistci nebo v tom pekle, prostě ne. I když ty teologické interpretace jsou jako daleko od tady tohohle z toho už relativně, tak to může být furt přítomný. A nebo, a to je někdy označovaný taky za komplikovaný spirituální truchlení, se zlobím na toho Boha, nebo jo, teďka jako v tom křesťanském kontextu, ale na cokoliv vlastně toho transcendentálního. No a nebo tam ten vliv není vůbec žádnej a to je taky jako přítomný, že ty lidi vlastně pozůstalí mluví o tom, že vlastně, jakože nepotřebují o té víře svojí nějak mluvit, protože to o tom není, jo, že mají jako jiný očekávání. U nás to může být daný, myslím, v tom českém prostředí jako asi hodně historicky, kulturně, tím, že je jakoby oddělovaná ta víra jako nějaká specifická část života, která nemusí být provázaná s těma jednotlivýma situacema třeba tolik potom. Vy jste tady zmiňoval, že u klientů je důležitý hledat i nějaký zdroje opory, takhle jste to nějak nazval. Co to všechno může být, ten zdroj opory? Je a zároveň je fajn na to úplně jako netlačit a to ve smyslu, že když je vlastně ta emoce, což ať už je to vztek, smutek, něco, nebo taky myšlenky vlastně na toho zemřelého, stejskání, to, že nám chybí, že s ním chceme být znovu nějak v kontaktu, to, že to, jako, to, že nás napadá, že to nemůže být pravda, že čekáme, že se otevřou dveře a ten člověk přijde z práce nebo od někat, tak když je to jako už moc a vlastně je tomu věnovaná jako velikananánská pozornost, a opět, není to nic jako špatně, jo? Ty lidi nedělají nic špatně, prostě tady tímhle, tak může být užitečný vlastně se spolu s těma pozůstalýma bavit o tom, jestli by jako to šlo někdy nějak jako ohraničit, aby tam byl taky prostor pro něco jiného, protože když se zkoumalo, co může jakoby podpořit vlastně, to, a to jsou ty zdroje podpory, ty lidi, aby to dobře zvládali, to truchlení, tak krom takových jako jakože v uvozovkách, jako, jak se někdy říká lidově babských rad, že má člověk chodit na sluníčko nebo jíst B vitamin a draslík a hořčík a takovéhle věci a něco dělat, tak právě to, jakoby, to že nějak limituje tu emoci, když je jako zahlcující, tak se ukazuje jako jeden třeba ze dobrých kroků opory. Zároveň to ale tomu člověku musí dávat smysl. Jo, protože někdo může říct, ne, pro mě je teďka důležitý být opravdu takhle moc smutný, protože cokoliv. Jo, dává mi to takhle smysl, vyjadřuji tím úctu, já nevím něco, a pak vlastně bychom tomu člověku brali jako jeho nějaký
něco, co je pro něj jako v tu chvíli důležitý, ale opravdu se ukazuje, že když se tam hledají ty chvíle, kdy je možný zažívat něco nebolavýho, něco trochu jako fajn, když se podporujou jako takzvaně zdraví vztahy s okolím a podpůrný, když se lidi vedou k tomu, aby se snažili o tom světě nepřemýšlet jako v tu chvíli a priori negativně, takže to pomáhá to všechno nějak dobře ustát a zvládnout. A hodně se ukazuje, že to v okolí v tom jako hraje výraznou roli. A potom taky prachy. Jo, že když do toho ještě lidi třeba řeší to, že musí zajistit nějakou velkou část toho příjmu, třeba v té rodině, tak to zas komplikuje tu situaci o nějaký další stresy. Tak... Já bych se tady chtěla ještě zastavit u důležitosti rituálů a chtěla bych do toho vnést takovou mou zkušenost. Já jsem byla na svatební cestu, jsme se s manželem vybrali, že se pojedeme podívat do Ghany. A oni tam mají, mě to hrozně překvapilo, oni tam mají vlastně ty rituály spojený s pohřbem. Pro mě vlastně to bylo až nepochopitelně překvapující, že když někdo zemře, tak se nejenom jako neposílá parte tak jako u nás, ale viděla jsem tam velký billboardy, kde bylo napsáno, že odešel náš bratr a bude vlastně jako to poslední vzpomínání na něj. A pohřeb tam fungoval, takže vlastně jak tady máme ty dva repráky, tak takhle ty se vytáhly na ulici, pouštila se tam jako hudba, která mě zněla zábavně vlastně, nebo příjemně, tančilo se, bylo to takový vlastně barevný a oslavoval se ten život vlastně, nebo vzpomínka na toho zesnulého. Tak jak pro nás je to vlastně úplně nepochopitelné, jenom jim si to představit tady na naše podmínky. A tady tímhle vyprávěním, nebo tady tou mou zkušeností, tím zážitkem, se chci dostat k důležitosti těch rituálů. Jestli vnímáte taky, že jsou vlastně důležitý? Jo, já teda zrovna tuhle oblast nemám úplně dobře načtenou teďka, protože to tolik nestíhám a ty studie na to existují, protože jak se v covidu spousta věcí nesmělo, tak jedna z věcí, které se nesměly, úplně se nevybavím jak u nás, ale v některých zahraničních státech, určitě v Itálii, tak byly právě jako pohřby. Jo. Jakoby nějaký veliký, s velkou částí lidí, takže ty studie na to existují, já se to úplně nevybavím. To, co se zdá, že v tom jako je důležitý, je, že to nějak strukturuje a že to není jako jenom ta jednorázová záležitost třeba na 4 hodiny jako samotného třeba pohřbu, ale že je tam i nějaký delší čas potom a že to strukturuje něco, co je, protože truchlení je někdy popisovaný jako vlastně taková nestruktura, že je možný si to představit jako zamotaný klubíčko bavlny třeba, jo, takovej prostě, že to není, jako že by to bylo hodně blbý a postupně se to zlepšovalo, to naše zvládání té situace, je to takový jako nahoru dolů a různě propletený. A že ty rituály v tom dělají trošku nějaký jako pořádek. Jo? Nějak si jako říkají, teď se bude dít tohle, teď tamto. A tak to se zdá, že je něco, co v tom může jako pomoct, vlastně v čem to může být užitečný. No a pak taky v tom, že to těm lidem dává nějaký prostor něco říct tomu člověku, nebo nějak mu ještě něco sdělit, nebo se třeba vnitřně rozloučit. Pro někoho to může být opravdu taková ta známka, že se to doopravdy děje. Jak jste se ptala na ty projevy, tak jedním z těch projevů je vlastně taková jako prožívaná nedůvěra, že je to pravda. Jako nemožnost to jako si říct OK, jo, tak opravdu ten člověk fyzicky už jako nikdy nepřijde. Tak pro někoho právě třeba ten pohřeb nebo nějaký jiný rituál je jako známkou, že se to doopravdy stalo třeba. No, tak tady z těch důvodů jsou ale i studie, které jako poukazují na to, že z dlouhodobého hlediska jako není až tak důležitý, jestli ten člověk je na nějaký jako formalizovaným způsobu rozloučení přítomnej nebo není. Jo, že nějak myslím, zase vybavuju si to hodně jako matně, že zjišťovali, jestli lidi byli přítomní pohřbu, a pak se asi po 2 letech u nich jako měřilo to, jak fungují v tom životě, jak se vztahují vlastně k tomu svýmu zármutku a nějaký úplně velikanánský rozdíl, jako který by byl prakticky významný v tom životě, tam nebyl úplně detekovaný. Ale jako rozhodně tím nechci říct, že to znamená, že to nemá smysl, jo, to v žádném případě. Díky. A vlastně chtěla bych to ještě teď trošku směřovat do těch emocí smíření se s takovým, jo, nebo do emocí
ten prožitek takového toho klidu, kdy se to usadí a už nás to neválcuje, ta emoce. A možná, jestli byste měl třeba nějaký tip, co můžeme jako lidi tomu blízkému říct, jak ho můžeme podepřít v takových situacích. Tak já začnu od té druhé části. Je vlastně dobrý z té naší zkušenosti být připravený, nabízet možnost mluvit o tom zemřelým i relativně delší dobu po tom samotném úmrtí. Někdy to totiž může vypadat tak, že vlastně na začátku ty pozůstalí nemají úplně chuť imrvére furt dokola o tom vlastně mluvit. A to okolí si to může vyložit někdy tak, že vlastně už jako dobrý a není to potřeba. A někdy v tom, když je ten kontakt dlouhodobý, tak někdy ty klientky, klienti říkají, no ale my bychom jako chtěli, jenom že ono už není s kým trošku. Jo? A mě je blbý se na to ptát. Takže jedna z těch možností je opravdu jako se ptát vlastně na to, jestli třeba vzpomíná, jak na něj vzpomíná. Jo? Nevím, když je třeba svátek zrovna toho člověka, který zemřel a tak. Pak určitě v těch úvodních fázích jakákoliv praktická třeba pomoc, jo, jestli jako navařit, uklidit, něco prostě, jo, někdy je to opravdu tak jako intenzivní prožitek, že to toho člověka vyřadí z jakýkoliv činnosti, takže to, že jako ví, že se nemusí ještě starat o to, jestli bude jako navaříno třeba, tak může být fakt jako velká, velká podpora. A být nějak jako k dispozici a taky se v tom starat jako o sebe, jo, protože aby to bylo vlastně, jako kdybych byl já něk blízký, tak aby to bylo pro mě unesitelný, tak jo, abych tím nebyl úplně zahlcený, protože to potom vlastně nenabídnu nic. A je to různý v tom, že někomu pomáhá sdílení a povídání a někomu naopak vůbec ne. Jo? Někdo potřebuje ty emoce jako fakt se o tom moc nebavit a spíš něco jako dělat. A co může podpořit tu naději? A to je jako zapeklitá otázka. No. Jo? To, asi netlačit úplně na to, odpustit si takový ty, jakože to přebolí, nebo že čas něco a tamto, jo, ale nechat to tak jako, no, nechat to jako otevřený vlastně, protože je velmi pravděpodobný, no, opravdu jako 80 plus minus procent lidí jako nepotřebuje žádnou odbornou pomoc. Jo, a je možný tomu nechat. Honza Roubal teďka vydal, nevím jestli letos loni, knížku o depresi, o terapeutické práci s depresema. Tam, myslím, že tam píše, že je možný jakoby s tím klientem jakoby plout na té vlně toho zármutku. Jo. Tak pro velkou řadu lidí tohle opravdu platí i v tom jakoby nějakým třeba kamarádským nebo blízkým nějakým vztahu, že je dobrý tam pro toho člověka vlastně bejt jako k dispozici. No. A že se to tam někde objeví spolu s těma zážitkama dalšíma. Snad. Jo. Moc díky a ještě úplně vlastně poslední, co vás čeká, je, že dneska tady jsme kvůli tomu, že si povídáme o hněvu a o jiných dobrých emocích. A já bych chtěla, abyste si tady vylosovali jednu z podnětových kartiček, kde jsou otázky, které se týkají hněvu a vzteku a zkusil odpovědět. Co je podle mě zdravý vztek? Tak. No, zdravý vztek. Asi jakýkoliv, který úplně nevede k tomu, že by tím bylo ublíženo někomu, jako myslím teď fyzicky, že jo, protože když se na někoho jako naštvem a sprdnem ho, tak ho to asi úplně nepotěší, ale že tam nedojde k nějakým jako větším šrámům, dlouhodobějším jako na mě nebo na těch druhých. No ale nevím, asi bych se musel nějak ještě jako zamyslet. Ještě bych přemýšlel o tom, jestli náhodou taky to nemá něco společného s tím jako podnětem, jo? Třeba když jsme jako vytočený každých 5 minut, ale nevím, jo? To už je pak taková debata. Myslím, já teď nevím, kdo s váma tady mluvil přede mnou, tak to říkal o té autenticitě, ne? Tak se mi nechce úplně hodnotit, že jako na tohle to je, jako, že tohle na tohle bychom se stekat neměli a na tamto, jo? Tak bych to asi měl tendenci spojovat s tím dopadem. Tak jo, děkuji, že jste byl hostem psychologického podcastu a že jste přišel sem na Karlínský den pro duševní zdraví a popovídal nám o truchlení a o smutku, ale i to taky o vlastně naději a o tom zvládání. Děkuji za pozvání a mějte se hezky, mile.
Naschledanou. Naschledanou.